strašně, prosím tě, pro vás se za to totiž docela stydím. Když vidím to každý den, fotím ty mrtvoly, co leží v silnici a nejvíc mě na to se, že všem jezdícím autům jsou prostě uprdele. Že všem těm lidem v těch autech, že bych propíchal kola, nebo je donutil žít v kleci a žrát granule. Strnule koukat na hnusný svět, co osvětlují zářivky dvakrát denně, jen proto, aby bylo víc vajec. A žádnej samec si s krávou nevrzne, ne, ne, jenom mu seberou mrtky a pak ho sejmou na melou do burgeru, nebo ho na čtvrtky vemou prčící pilou, skoro zaživa jako pařez a ještě to může tady obězí na jeho skvělou masku. Drapit jim facku. Pak to zabalej do hnusného sáčku, kde je na to vysačku a čárovej kód a za každý křistovky dostaneš pod samolepku. A kdybys náhodou, kámo, měl někdy depku, tak to mají pro tebe plešáka ve mně. Takový roztomilý štěně, který je z toho stejného plastu, jako ti do něj zabalej vepřovou pastu, co si mažeš na chleba. A ten chleba, kámo, to je fakt hnusný mouky. A to prase, živený tou hnusnou mokou, se nikdy nepotkalo se zelenou mokou. Víš, viděl jsem pole a není to ty vole vůbec prdel. Všechny ty semínka jsou různě barevný a jen co začnou růst, tak na ně ještě stříká nějaký bordel s kanistru s lepkou, co má skřížený hranty. Jo, holci nemůžu provolit ztráty na vodě a na to půjde pořádně osolej. Když to pak sklízej, ohromný stroje, co zaživa rozsekají na sračku malou strnečku, která se krčí a čeká na mámu. Když to pak sklízej, jo, když seká si les, tak lítaj křízky, no. Hlavně, aby rostly zisky. A aby na všem byl pořádnej profit. Co se vystoupí? Čumíš co? Čumíš, jak jsme se nechali napálit? Stihnem přitom ještě spálit pár pralesů, rozhrabat zemi a vyčučnout drobku. To všechno ve jménu zlatokopu a taky pokroku. Kdo ví, co zbyde za 100 roku, když za těch 100 minut